Čus lidi, tady Ondra, já vás vítám u dalšího videa, je to neuvěřitelný, už prostě zase jsme tady, už zase tady sedím na tý židli, no a vlastně za mnou zase green screen, který určitě blbě vyklíčuju, takže tam občas bude vidět nějaký ten bouk, ale za to se vám rozhodně omlouvám, nicméně, protože se vám Reddit líbil, což vlastně asi znamená, že Reddit je to, co chcete, tak jsem se rozhodl nám zase udělat radost a podívat se na něco, u čeho budeme, nebo naše buňky budou jásat radostí a to myslím Reddit s názvem Oho. No, nemá to být takový to úchylný O, ale má to být takový to cute O, jo? Takový to, když si řeknete, jo, to je fakt hezký, to mi zlepšilo den, protože já mám dobrý den, teda já mám dobrou náladu, vy musíte mít dobrou náladu, protože se tady na tom kanálu sledujete, tady teď mě, takže vlastně, jo. Okay. Tohle ta doslova znám, rodiče si teď jako, nebo naše rodina si teď nově pořídila zase kočku a většinu času já jsem pryč, že jo, já nejsem doma, jsem na brigádě, jsem ve škole, dělám autoškolu, dělám toho strašně moc a když přijdu domů a je kočka puštěná jako volně po bytě, teda po baráku, tak za mnou přijde prostě, já jsem v kuchyni, třeba si dělám večeři, jo, a ona tam pode mnou stojí a mňouká na mě a chci drbat a tak a já jenom OK, jo, jako si řekl, jsi fakt cute a jako jo, klidně, ale já mám na tebe alergii. Jo, takže to je takový, no. Kdyby se mi tohle ukázalo před barákem, tak se o to reálně bojím, protože nevím, jak by to přežilo cestu zpátky, takže bychom si to museli nechat. Kráso, malinký pejsánkové prostě se takhle potkají, jo, a koukají na sebe, to je celkem hezký, se rád, že na sebe nesíčej. Nebo jako ta naše kočka, když se potkala s kočkou našeho bratry, tak ta kočka našeho bratry, bráchy, bratra na naší kočku sičela, což je to hustý, ale vidím tam takový ten vzor, a je to fakt cool, jestli to je real, jo. Good boy. Hodný hoch na E7. Jo, hele, jakože, jestli si ty psy vycvičíte takhle, že budou poslouchat ty hlasové příkazy a budou mít barvu kulíšku jakože na to, tak kulíšku? Já myslel jakože kožíšku, ne kulíšku. Že tam ta kočka neskočí až nahoru, že ne. What the fuck? No. Tady asi by se mohl trošku inspirovat, jak se reálně dělá parkour. Reálně, kdybych byl zvíře a něco takového jsem potkal, tak si myslím, že je to zrcadlo, nebo jo, je to fakt dokonalý. Jak tam jenom prostě leží a sleduje to každý jeho pohyb. To je fakt hustý prostě. Jo. Tak jestli se tohle stalo volně v přírodě, tak je to víc cool než to, ale asi bych byl posranej solidně, jo. Jak si hraje se svojí hračkou, jak nějaký malý dítěk, to je hustý. A on si představuje, že to je jiný pejsek třeba. Kam, to je hustý, to je fakt hustý. Dobře, prasátka jsou samostatný téma sama o sobě. Když je máte takhle malý, nebo máte druh, co je malej, pořád, tak je to hustý, ale nechtěl bych mít malý, který by vám pak vyrostlo a víme, co pak musí nastat, no. Ach jo, to je hezký. Čeká, než dostane jeho oblíbený jídlo. Hezky vydupával. Ach jo, proč v tomhle tom, prostě jsou jenom zvířata, já to nechápu. Teda jo, vlastně chápu, malinký zvířátka jsou ty nejrostomilejší věci, ještě malý, děti by tam mohli nějaký dát, ale jak tam jen leží prostě úplně. I don't care, je to příjemný, prostě pokračuj, jo. Tak to jo, to je fakt hezký, to je fakt hezký. Dobře, teď je pustí a bude to, ty kokos. Dobře, do té vody naskákali nějak rychle, upřímně. Jo? Jo, tohle je fakt hezký, tohle je fakt hezká fotka, to se taky povedlo. Nicméně, to bude pro dnešní video všechno, pokud se ti dnešní video líbilo, nezapomeň hodit like, budu strašně rád, když ho sdílíš mezi své kamarády, pomůžeš mi tím zvýšit dosah a vlastně pomůžeš mi zvětšit smysl toho, proč to dělám a co dělám.
fakt mi to pomůže. Přeju ti pěkný zbytek, ne? Měj se hezky a doufám, že si užíváš volno, který máš. Jo, čau.